a jdu si udělat kafe. Hej, pozor, jo. Hej, nesvítit hlavně. Jo, nesvítit no, a když budou A jak se pumpovat svítí? červeně, tak F-ko. Fkem. Budu svítit. Pojď sem ty kurvo. Je. A nechodit, nedělat hluk, no. Prý nesvítí to, Petr svítí, ne? Ale ne na ní. Hej Filipe, zabijem koukej, to. jaký mám kladivo. Já bych zabít Dana. Vole, však to bylo v klidu. Hej, když držíš, Ne, ale tak- natáhneš, jo? Dana. Až nemůžu přes sebe. Co? Když to podržíš, tak to natáhneš ten oštěp. A dáš dáš jako větší větší ránu. ránu. Jo, proto musíš vždycky, když jsou takhle Hej, skrčení, tak Hildo. musíš dát tu velkou ránu. No, Mám ten baťušek s kytíčkou, nebo ne? Jo. Jo? ka? Mhm. Jo, jo. Počkej, stůj. S jakou kytičkou? Tam je kytíčka v tom baťušku. Hele, před náma, jo, tady je zažití. Tam je mapa, Ready. jo. Jak se označuje kolečkem? No, jak my víme, kam máme jít? Před náma tady je obluda, Jak to víš? na Enku. Já mám ten biotracker, A jo. proto by se mi hodily ty glowsticky, které Jak nemám. my A- víme, kam máme jít? No, Postupně budeme objevovat mapu, zkoušet díry a budeme si těch terminálů hackovat a zkoušet, kde... Jo, a hledat to, je. kde to je ten terminál, Hej. protože vždycky máš na dveřích Tady je té pick up consumable long range flashlight. Hej, je před náma Oh. přímo, přede mnou, tam nesvíť teď, tady za tím regálem. Počkej, jak chytnu zbraň do ruky zas? Pumpoval, že, hajze? Jo, jdu po něm. Že stalo tam něco? Ne, nehybat? Já ti Dane odpovím, myslím, že to bude nejsrozumitelnější. My No. nevíme kam jít. Prostě musíme chodit a hledat to. Jo, to je ta flashlighta dobrá, že? Jiný Vyhráme- reflektor, kámo. HSU 172, tak minutu. Tady něco chodí. To je ta zbraň? Tady. Tohle? Co? Co to držím? Já nevím, vole. To To je bude ta tureta. asi tureta. Jo, to je ten cedavatý. HSU 172. Query. HSU Co děláš teď? 170. Hledal. No, ten terminál. Dávám tam ty příkazy. Jako abys otevřel, jo? Ne, on Aby teď jsme věděli, kam zjišťoval, Jo. v jaké zóně je ten terminál, který máme Hej, spustit. je to v zóně 52. Tady my- musíme A my jít. se teď podíváme na mapu, jako a uvidíme zónu. Dane, pojď tady k Hej, Joši, kdo to tam kreslí, vole? Já? Tady na mapách jsou... Teda u dveří, nebo na dveřích by měl být zóna tady. Tohle vede do zóny 52 a další zóna je 49. Takže Dane, přes pojď tyhle si dveře se hacknout tam můžeme dveře. dostat. Tak Pojď otevři. seknout dveře, Dane. Co? A můžeme i přes... Počkej. Hackni si ty dveře tady. Je tam no, raz, dva, tři, čtyři, 4 obludy aspoň. A tady nikdo. Ale to nevede do 52. Pěkný punčochy, Dane. Easy. Tak jdem sem. Hnedka napravo, ode mě je jeden. Teďka přímo přede mnou, tak 3 metry, nevím. A tady jsou 2 nalevo. Tak otevírám, tak zasínáme, jo. Není Zasnout. možné. Dane, tak pojď si vzít ty dva Ne, tady. dobrý, jsi dobře. Co dva? Karu Tady doprava, vím, že tady... nalevo by měly být možná. Já mám Můžu střílet, glowsticky, nebo no. ne? Ne. To probudíš několik... Počkej, já nevím, co držím. Dobrý. Počkej, vem ten Dane, tady prosím tě střílet jenom... Bych, hm, Pomoc. někoho probudil. Jo no, ideálně Dobrý. prostě i tak tím Dobrý. postupem. Neprobudili jsme, dobrá. Počkej, tady koho? je to čisté. No tady jich je tady- víc, bubáku. Jo, tak dobrý, tady už ne, tady je, za dveřma. Jste řekli, že čistý? No, už jo. Mám lékárničku, když tak. Jo, tak Glow jde na stick. Ečko. Nice. Hele, Kde? explosiv to. Tam jsou Minus. vevnitř. Já si nechám tady tu flashlightu. Tak já vezmu tu minu klidně. Nějaký inventář Pak to někam máme? hodím. Ne, No, jako oni budou můžeš určitě odsaď, takže... používat Není oboje, tady. ale ten glowstick je dobrý skrz do té tmy. Nemůžu, jsme já na když jsem to měsíci. vzal, kámo, tak mi to položilo tu flashlightu. Ale ty máš tu velkou. Mhm. A jo, tak to jo. Tohle. Počkej. Tohle. Takže jdem sem. Kam? Dobrý, doleva to prohlídnout. Tak jenom Počkejte, prohlídnout, no Je tam ale... někdo? Chvíli, tady za Security těma zóna. dveřmi. Tady budeme bránit, ne? Kam Jo. nepotřebujeme jít teda? To Tak to nedává. musíme vyčistit, radši Do to zóny vyčistíme 52. Vyčistíme tu celý tady napřed. celý. Do zóny 52, ale tím, že tam půjdem, tak to budeme se bránit a všichni po nás půjdou, takže Platí Pozor, tady lepší to, že prostě vyčistit máš mířit na zbytek. hlavu?
Jo. Jo. No, nevím, no. Před náma, počkej, já mám glowsticky. Jak je vemu? 6. Mám natáhlou tu. Tady je jeden. Rozčiluje se, rozčiluje se. Půlka. Bacha, druhej. Ty piče. Jo, už jsme jich probudili všechny. Vidím, jdou po nás. 3. Aha, hoši, tak. Dobrý. No. Ještě jeden tam je. Moc nejsem zvyklý na ty zbraně teda. No, uvidíš, vole, to, ty Střílí zbraně se- jsou tady víceméně na hovno, vole. Střílí se z nich fakt divně, no. Uvidíš, že? Ale tady tool refill pack. To je pro vás, já to nepotřebuji. Já si to vezmu a použiju to na sebe. Kolik to má? Piča. Nejbej se, nejbej se. Kde seš tady? Petr rád krade artefakty. Tady byla lékárnička, dej mi ho, Dane, na mě. Hej, A Phil, to počkej, já ho můžu pamatuješ? použít. Jo, Jo. polož to na mě, polož to na mě. Autíčko? Dobrý. Autíčko. Zbytek schov. Ty vememe Jinak- ještě to. Tady ty dveře. Jo, Tam jsme Phil, akorát nebyli? je potřeba najít No, to, nedávej. jo? No co? Já nevím, kde Modrý seš. klíč. Modrý klíč? Někde. Do terminálu a hledat modrý Jo, klíč. tak já se jdu podívat. Terminál, ten je na začátku, že? Jo. Počkej, a tady jsou ještě nějaký dveře. Jo, tam chci jít, no. No ty modrý jsou ty alarmující. No, co? Ty Červený, ne? security dveře. Tady Če- tyhle jsou červený, security dveře. Tyhle červený, no. No, on řekl Ty modrý. jsou. A jo, protože oni jsou modrý, jako to, já jsem se koukal na mapu totiž. Query command. Key blue 607. Takže jdem tady do těch? Key blue, jo, 607. Co se stalo? Já jsem klikl na M, ale nic nebude. Key blue, je to v zóně 50 ten klíč, takže tam stejně musíme do těch dveří. Jo. Kde vidíš zónu 50? 50, 50. Tak se tam jdem kouknout, no. Tady to mám Tak vždycky na vydrž. dveřích. Tady dívej, Tady. Dane. Jo, já se Nikoho koukám tam na mapu, nevidím. no. Tady. Ty dveře, no, to Jo. ukazuje. Já vám to můžu označovat, já jsem na to zapomněl úplně. Ty Jo. obludy na strany. No a Můžeš, to můžu no. otevřít? Jo, můžeš. A oni slyší kroky, jo? Okej, Hm. nikoho asi Jo, tady. nevidím. Ale dobrý. No tak tady bude. První válka, užij si to dala. Střílet budu? První várka. Ne, Ale uděláme to tak, že dáme ty. Já tady dám to, hele. Raz, Pravost. dva, Dej to sem tři, zase. Před dveře. Ukáž, můžu se podívat tam těma dveřma? zkrát Bacha? se. A jo, minu, jo, minu, dej Já tam před nic dveře. nevidím. ne, já to dělám přes trokr, víš? Ne, já, že v oknem jsem se chtěl podívat. Tam jde hovno A jo, vidět počkej, to skoro. funguje jinak. To už nejde vzít. Ne. Do piče. A mě Co? přesto nechoď. Co nejde vzít? Jsem mu měla vzít to. Jo, prostě Dané, nestřílej, nebo snaž se nestřílet jako do nás, jo, tady. Je tady ty To. to, jo. A co to skenuje tohle teď? To je tureta. No A nelež proč před tam turetu. skenuje ty dveře? Neskenuje, to je... To je Pohled její z té oblast, jo? Ono se umí otačit i víc, jo, ale... A můžete si mu vlastní tureta, když před ní vlezeš a Jo. střílíš Aha, to je do dost tebe. dobrá kravina teda. No tak Je může, cool. no. Tak to... Počkej, musíme vlastně všichni na k těm dveřím. Jo, Nechcete dát jednu turetu sem? Ne. to je zbytečný. No počkej, a proč jste zadělali dveře, kterým... Tam jsme nepřišli, jo? Tam jsme přišli teďka, jak jsou zavřeny. A proč tam dáváš turety? No, protože my víme, že už ho tam mapu do čuráci. A zdrží je Aha. to, než rozbijou dveře. Oni si tam spavnou, jo? No, oni přiběhnou z té od někud, nevím odkud. Že Dobře. přiběhnou možná i z těch místností, které jsme nevyčistili, ne? Můžu? Některé přiběhnou No a i z jdem těch... na to teda, nebo co? Nebudu označovat. Mám si dát Fildo radši Tam automatku pojď za nebo nama. toho dígla? Onem rychle na to. Oboje máš semíčko po jednom, ale je to lepší. Prostě střílej, jak kdybych střílel z pušky. Označuju. Jo. A budu používat tu Hanavej, tu velkou. A musíme chodit na ty skeny, jo. I když ta pištolka je taky dobrá, já rád používám oboje Já prostě. nikoho nevidím. Já jsem dostal chyťáka, označuju. Au! Mě hitl někdo z vás, vole. Někdo Jak leze jsme- přede mnou. Jak jsme řekli tomu velkému říkali? Nevím. Hej, přijde mi to nějaký lehčí, ty vole. Tak to je první děura. Mě už nikoho nevidím. Já jsem třeba si snad do nikoho ani nevystřelil. Vy jste mi vždycky všichni tam vlezli a rozběhli se dopředu, vole.
nemáte někdo to? Nedostane nic. Medic plus. Mám, ale ne Mám pro náboje. tebe. Jehož do mě někdo z vás hitnul, vole. Možná jde vlezl před tu turetu. Ne, nevlezl, já jsem stál tady, vole. Tady jsem stál. A takhle jsem koukal Počkej. tam. A dostal Ty jsem hit. obludy, Možná ty ona, oblu- kámo. A hlavně oni mají mířený střely trošku. někteří Některý mají mají, no. mířený a pak mají takový Některý, no. napadla. Ten? Jo, raz, dva, tři, asi tři. Tak jdem. Já doufám, že to kladivo. Můžete mě nechat vyzkoušet si to kladivo, prosím. Jo. Jo, ale... Počkej. Tady jeden možná, tady zatím. Ne, tak ne, dobrý. Tady není žádný. Tady ty dveře pak dále už nejdou zabírat, no. Který? 50B. Tady tyhle, to jsme už otevřeli, ty už nejdou zavřít. Tady je jeden přímo za dveřma. A je jich tady dost, to bude možná velká místnost. Tak půjdem do té. Jo, A jo, musíme ne. zjistit, která je to teď přesně ta zóna. Ne, je to 52, no, ale A a B. Ne, hledáme klíč a ten je 51, ne? Ale tak počkej, tak je to jedno. 51 by měla být jenom jedna. No ne, v 50 je ten klíč. 50. Máš to Ale na vlevo 50. nahoře napsaný. Ale No. máš 50C a 50B. Je tady terminál, že bych se podíval, která to je z těch dvou. Musíš se, není. Musíme Tak jít to je jedno, tak to projedem oboje. Projedem to. Prostě někde to bude. A začal bych tady tou, protože tam nikoho, no pár jich tam je, ale nebude to tak strašně. Dobrý, tak asi nikdo. tam? 50F, Jak to vypadá? tak 2 tam jsou. Dál nevidím. Tak to vyčistíme aspoň. Tam je myslím slepá pak. Já úplně vzadu. A tam bude kousek ještě jeden. Jo, jednoho vidím. Jo, ten no. bude blíž, nahoře asi. Jo, je tam. Do hlavy dané, jo. Já jsem jo. A Tady můžeme natáhni to, střílet oštěp. klidně, ne? Počkej, Dané, počkej chvíli. No. Na co čekám? Ten Ještě nahoře se neproviděl zvedá. do druhého. Hoši, já nevím, na co mám čekat, vole. Já jsem to měl natáhlý už, vole, už pozdě, no. Protože on se hýbou, víš? Oni vždycky tak chvíli poslouchajou, sledují ty obludy. A Když on jsou stál na když místě, kámo, já červená, už jsem ho mohl trefit a ty jsi řekl počkej, no. No, protože ten nahoře poslouchal, Šulin. Je, Vole, Donec. tohle mi ubralo taková výška, vole. Odkud? No odsaď, vole. jo, tady neskákej to. To musím zkusit. Mhm. Já mám 60% Odsaď. HP, vole. A jo, ty skočil z toho. Ale vole, to je jednou tak vyšší jak já, maximálně bych si nezlomil ani kotník, vole. Reálně. No, maliček. No a tady jich je dost. Já jsem si chtěla jenom přenastavit. A jeden za dveřma, tak zkuš dojebat tady tohodle. A jenom ještě něco řeknu, já nevím, jestli jsme to řekli. Nesvítit na něj. Jestli poblíž bude ještě jeden, který bude červenat a ty zabiješ tady toho, co spí, tak ten druhý to už slyší a půjde po nás. Takže ideálně, když někdo poblíž není červený, tak zabíjet. Dobrý. Nikdo než červené. Tak to s Tak, tím kladivem. dva jsou před Petrem, jakoby tam Nahoře. na těch schodech, a dva jsou po pravé straně. A on to tam posvítím. Tam jeden, A hned je poblíž by měl být nalevo. ještě. Terminál. Nice, tak já tam půjdu. Dane, vem si to... Počkej, nejbej se. Tildo, půjdeš se mnou, Běžte- tady jsou běžte- dva. Běžte sundat ty dole, my dáme tady ty. Tam jeden hačá, víš? Mám jít za ním? Počkej, až tady tam přestane se hýbat, ten druhý se tak hýbe. Bacha, Teď- jo? A on je nevidí, někdo- on neslyší. Ne, jo, Je tam oni něco tady. spijou. Počkej, Mm-mm. počkej, Dane, ještě ten druhý Ne, se já hýbe. mám termal zbraň, já to vidím. Oni se střídají, vole. Tak zaraz, Můžeš. no, musíme. Tak já Počkej. natáhnu a jdu k němu, no. Běž, Dane. A čekej, Počkej, Peťo. Dělej, já mám natáhnutý. tak jdem. Dej, Počkej, nehýbat. Tady ještě jeden asi. Tam bude ještě Bylo jeden. dole. něco. to je velká místnost jako voda totiž. Aha. A oni jsou asi tady dole, Nehýbat. no. Mhm. Hej, Peťo, tady ještě jeden třetí, je to říkám, ale ne. Ne, není. Co Tak to je? můžem? Tak jo, tak No, 3. tady je dole jeden, Dane. Natahuješ? Jo. Teď?
Jo, Mhm. byl tady, no. No ale on je za dveřma. Není. Aha, není. Okay. Já Tak se jdeme nemůžu ke klukům. vyhýlovat. Můžeš. Nejde mi to. Musíš držet Ečko. To byl ten třetí, no. Ale Chvíli na začátku nahoře na těch schodech je terminál. jo, tak já tam jdu. No, teď už je to stejně asi Tady ta jedno. lékárnička nic nedává, vole. 25 ne by měla. A jsou i perky, že to dává třeba o 10% víc. 20 mi to dalo, to je hrozná sračka. Hej, co to je za ten klíč? 160, nebo kolik? 602? Jo. Nebo? 607. 607. Hej, Dane, nezapomeň, že hrajeme jako fakt hodně jako real hru. Že oni to chcou, aby to bylo fakt jako hardcore. Mhm. Počkej, vole, až uvidíš ty. Ale Ne. tady to není. V téhle zóně klíč není. Ale to nedává smysl, ne? Jsem to pingnul a ještě jeden příkaz, který ukáže, Takže já které třeba je to nevím, co mám zóně. dělat, já tady můžu stát na místě, protože Teď vy tam tady než pobíháte, to- já vůbec nevím, co mám dělat třeba. Nic? Můžeš se Čekalo se dívat, na mě skrz ten terminál. Musíme vzít, tohle ten, no. musíme, já ještě nepamatuju ten třetí příkaz, já se pak podívám na net, ale tady v té zóně to stopro není ten klíč. Takže můžeme klidně, Hej, tady jsou tak dveře, jdem za Petrem, to je jedno. tam jsou dveře a tady. A tam ještě u nás. Jak se stojí Petě, tak jsou taky. A jakže se označuje, já jsem to zapomněla? Kolečkem. Mačkáš. A jo. Tak, tady je 1, 2, 3. A tady bylo ještě něco, tady by toho bylo víc, to kecání. Jo, tady. Tady je přímo za dveřma. Šel bych druhejma, protože Aha. tam zatím bude. Někde hajze. A vpravo u dveří. Přímo za dveřma. Jo, je tady. Na tom sjezdu dolů. Kurva. Jeden down. Nice. A ještě jeden by tady měl být u tebe, Petře, vzadu. Není tady. Tak je za dveřma. On dveře vedou zpátky. Tady je někde, kurva. Musí tady Jo, být. už ho vidím. Nehybej se, Dana. Příště radši řekni, že si nejsi jistý, kámo. Jdu k němu, jo. Mám nějakou Chceš ho minu. svítit? Nice. Já si ho vezmu ten granát. Dobrý. Dobrý, jo. Nechcete tu minu někdo? Já to No, nemůžu to je- říct, abych tady musel nechat Já, flashlight. Jsem já na mám... baterku. Hej, Další teď mina, asi ale to, to nechci. no. 50G. Jo, to se spojuje. Tady s touhle z toho celý. A počkej, tady to někam... What? Tady je pojď pak na ještě mapu. tady je Tady jedna to. místnost. No tam nic, to je jenom tady to rozsypaný. Tady to rozsypaný, když se podíváš, vidíš? Tady To je jsou rozsypaný. dva u sebe. Tady tohle bych prošel a pak bych se šel podívat sem, no. Jo. Napřed sem. Pak sem, když podíváte na mapu, jestli Jo. se díváte na mapu. Tak jdem? všichni. Otevírám. Jsou tady dva za dveřma. A možná ještě někde vzadu určitě. Jo, tady. A jde napravo. Počkej, nehýbat teď. Já jdu k tomu druhému, jo? Kurva. Fakt žebráci. Až budeš ready, tak řekni, jo? Můžu natahovat? Jo. Tak Natahuju. 3, 2, 1. Teď. Já nepapám! Vy jste třeba v té minulé místnosti ani nevěděli, že já jsem jednoho zajebal. Fakt? Vy jste šli pryč, já jsem si šel pro něj. Hele, mám klíč. Nice. Jsem koupil tady tu budovu, tou vlastním. Jo. Mhm. Bude nějaká rekonstrukce? No teď ju právě děláme, čistku a rekonstrukci, no. Nice, do turety. Je tam Hele, dole tak- borec. Jo. A jo, už ho vidím. Neboj se, Dane, dej mu do hlavy. Jednu. Uspávačku.
Bolí tě hlava? Já to vyřeším. Je lékárnička tam je. Já bych potřeboval. Hej, Ale já jestli chcete tež. A někdo, Dane, tak si pojď si vem. vzít Artefakt. toto. Ne, nech to vzít Dana. A jo, ježíš. Tak ty Zas si nenažranec, vole, kde je? Já mu dám, pojď sem, dostaneš kopím, Ne, vole. ne, tady je friendly fire. Já vím. Kdo chce lékárničku? Hej, semka ani nemusíme, že? Klidně si vem, já Tak mám tam nebudu. 86%. Ale já ti dám Kdo ještě. došel? Ty máš Tak ještě? stůj. Já mu Na, píš. Hej, pozor, je pět tady použitím. ještě někde jeden. Slyšel jsem taky tok. Aha, sorry, já jsem si dala 2, nevadí, ale nikomu to neříkej. To mám dost. Okay. Pozor, je tady jeden. Jeden tady nalevo. Ticho, jdu k němu. A čo, svítím, chceš? Nemusíš. Šetři. Já už nemám glowsticky. Končil. Dejte sermičku, co to je? To je vysílačka, nebo co? Já jsem dal F7. Už může mít zpátky, že? No to je to hackovací zařízení, ne? Ne, není právě. To děláš přes terminál. Nebo já nevím. Tady, ukaž No, to. Se pojď, Když to to terminál. hackuješ, tak to vypadá takhle. No to je hackování, ale terminál je tady. Fildo, pojď se, kde jsou ty. Ještě kde jsou jestli nějaký věci, jestli se Co nemáme chceš, třeba náboje? podívat. Ne, jako můžeme se ještě podívat třeba semka, víš, do toho 50C. Tam jsme ještě nebyli. Tady. Že to bych chtěl zjistit list všech emopeků, kámo. Já nevím ty příkazy, já už si to nepamatuju. Já dám list emopek. Jsou tady 3 emopeky, 5, 4, 1, 2, 7, 8, 6, 6. Query emopek. Naťukej to tam. Napiš tam Google. Go Počkej, ogle. nevěř tam, já tam nevidím. Napiš tam Go ogle. Kamo. Jo, ono to... Nevidíš? Co je? Nevidíš na Google? Query emopek 5, 4, 1. Musím pustit. No item found. Query. A my chceme jít do těchto dveří teď? Je tady Ne, tam bych se na to vysál, už bych šel normálně sem. Počkej, tady jsme byli, ne? My jsme se vrátili. zóně 51 No, je musíme se vrátit, no. emopek jeden ještě. Dej mapu dané, musíme se vrátit sem teďka, no. Klikám na M. Jo, takže to už máme prohlídnutý, jo, tady už není nikde A cesta. druhý emopek je v No tak 52. tady je cesta ještě. A co je tohle? No to jsou takový ty skřínky a ty bedinky. Ale to už je prohlídlý, když je to takhle vybarvený je prohlídla. Jo. Jako tady No, jsou kecáš? dveře, a tam bych nešel, protože to je zbytečné, když tam nemusíme. Tak jde tudy, ne? Prydy. Jo. A pak Takhle, co ještě takhle bude obkroužíme tady? tu caseu a pojďme dál. Tady obkroužíme. Ale tam, tady... Co meleš? Tady nejsou ani dveře. Myslíš jsou tam jako dveře. door 802, že nejsou dveře? Ne, tady nejsou dveře. Peťa ukazoval furt tady. A jo. Jsou? I kdybyste chtěli ty náboje, tak 51. A co je Aha. tohle? 52. Na mapě nebyly. Jako můžeme se ještě podívat sem. Můžeme. A tady Ale- ty červené dveře prcáme, teda. Jo, ten bych nechodil, to je zbytečný. Jo, takže Životy prcáme, a jo? náboje. Takhle. Náboje 51, 52, ale Au. nevím, která je to zóna specifikovaná. Tak to To je vypadá. 50D, tady nic nebude. Na lékárničky bude, nevím. Pozor, je tady špech. Teda ten, ne špech. Sirena. Jo. Jo, je tady. Dane, vidívej, vidíš ho? Já nesmím na ty jeho kabely, co tady má natáhlý, šlápnout, že? Jo. No, nesmí se tě dotknout, no. A já ji nemůžu označit, to šlo předtím. Už, teď ji můžu označit, bacha. Tak. A... Oni to vždycky vyflusnou. Pozor. Já mám, Co s ním mám dělat? Mám to zapíchnout? Je, Pozor, ne. ono to mě Právě, že přezdí. ne. ona, Víš, od toho, vole. Teď Jo, pak to probudíš nejde, teď se všechny nejde, zdíře, teď se kámo. nejde. Teď se nehýbej, hlavně. Není to Nemáte náhodou, někdo ale že jí zbraň? má trefit, když otevře hlavu. Ne, když se stahuje. Necho tam! A tak jak ho chcete zabít, vole? Tady stát a čumět, jak idioti? No právě, že na jedničku zblízka nedáš, vole. Musíš Ale do hlavy, dáš. vole, snipkou. Pina má snipku, tak šup. Nebo i pistolkou, já jsem taky zajbel, ale musím se trefit do hlavy, no. Ze zadu. Tak dělej, protože nějak zavolá ty kamarády svoje. Podle mě to nevyjde, ale to je dost možný, ale to nevadí. Tak dělej. My jsme s tím taky bojovali kolikrát, vole.
Já si myslím, že jak roztahuje, protože ona ta čupka to, vole. To je jedno, jestli roztahuje nebo zatahuje, ale musíš ji trefit, Ne. Promiň, mluv. když má Drž. otevřenou hlavu. No Ahoj. teďka v téhle fázi je myslím nesmrtelná, že ji nemůžeš nic dělat. Jenom když, No když ona je, ona hned zavolá ty pičusy, no. podle mě Kdy když má chodí, otevřenou? No když otevřená znamená, jak má ty chapadla ven. Hej, nebo se jdem na to, jdem do hajzlu? abych ho riskl prostě, ať to Jo, zkusíme. risknem to, já to chci vidět. Tak či tak bychom je někde potkali jinde a když to nevíde, tak si zastřelíme, Tato ty no. máš tu snipku z trefu do palice. Tak jak bude chodit, Já budu tak střílet dám. zároveň s Peťou Já radši. taky, já mám toho Digla, co má Filda. Tak až bude chodit kolem, tak ji zkusíme. Ready? Teď? Jo. Jo, dobrý, dobrý, na nice. easy, ježišmarja. Žádná Jak to, snipka není jak, třeba. jak to, že to šlo, když neměla roztáhlý, takže můžeme kdykoliv. Ne, Jo. jenom když chodí. Když je roztáhlá, chodí, tak jo? to nejde. No. No. Je hele. No, Dane, tady máš artefakt. Kde? No, vem to, ty jsi teď kolem toho prošel, tady ti to označí. Ale já nevím, že to je artefakt, vole, řekneš vem to, vole. Jak mám vědět, jak to Ale vypadá, náboje. vole. Abych čemu si to je? vzal náboje. Asi vezmu Berte. To náboje. ty perky, co dáváš na každou hru, pokud chceš. Zlato, pojď ke mně. Stůj. Dane, pojď ke mně. Stůj, nehýbej se. Pildo, ke mně. Já mám život, já nepotřebuji. Náboje. Hej, já mám, já Tak jedno, Vezmu. použiju. Kde Všichni vidím, si kolik vezmu mám jedno. nábojů? Tam to máš Já taky nevím, co je napsané. maximum, ale. Zlato, pojď za mnou ještě. Máš tam Maximum ty je procenta 100%. napsaný. A jo? kolik máš? 50? Jo. Stůj Já za ti dám mnou. jeden. Aha, ty máš 95. Počkej, nehybej se, takže abych to jo. nepoužil na sebe. Tak, dobrý. Tak jdem na tam ty hlavní, zabírejte všechny dveře za sebou. Oni budou chodit odsaď, takže... Srazí u těch červených dveří. Já zavřu všechny dveře. Máte tam nastavený FOV, já jsem si tam dával. Já jsem si dal na stovečku, no. Já ho mám na 120. Počkej, já se podívám. Nemám. V čem to je? Ale to Display. je... Asi Display. jo, no. Display spíš. Ne. Jo, je to tam. Jo, už to vidím. Jo. To mám na 100, no, taky. Ty vole, to máte tolik? A to na stovce? To máte extrém teda. Ne, ani ne. No já jsem celou dobu teď hrál s tím normálním nastavením a je to jako Je, extrém. jako takhle. Ten Lepší. základ... Mně to Moc. trvalo si zvyknout, ale je to lepší, když to máš víc. Moc rybí oko, hoši. Vidím mají za roh, vole. Nekece. Počkej. Jo, dobrý, jasný. To jsou takový ty alarm dveře. Jo. Taká. Tak já udělám toto, počkej. Kam dáváš centrinu? Jo. Tak já mám tady, no. Ne, já jsem měla ten granát, takže... To taky. Hej, Dane, tady na těch dveřích, když půjdeš za mnou, tak já jsem hodila, takhle vypadá ta pěna, já jsem našla granát s tou Mhm. pěnou, vidíš? No to je normálně ta? Normálně ta stavební pěna. Však jo? Tu máme rádi. No, Kam mám dát já tu retu? Nevím. Právě přemýšlím, jestli nějak chránit ty druhé dveře. Asi udej tady tak, zlato. Tady takhle. Ať míří tady na tu cestičku a i na ty dveře. A já ti to označím, kam to dát. Takhle, no. Jo, tak, no. Jo, přímo. No, takže zapínám dveře. Všichni na kolečko, jo? A pak na No, skeny. Pildo musí. Pildo, ty máš Dobře, klíč. jdu na to. Pár jich tam vidím, no. Hold. No, zapni. Všichni do kruhu. A ty červený hlídat hlavně. Čím dřív, to vezme, čím dřív to skončí. tady ty před náma. Ne, dívej, teďka jezdí šipky, vidíš, a musíš do nich co nejrychleji. A když stojí dva v jedné, tak to jde rychleji, takže to se taky hodí. Tady je velká celka. Někdo nám tady buší na dveře, nějaký nezvaný host. Už jdou, no.
tohle mám rád tu pistolku, kámo. Sedím. Joši, nelezte mi tam, dostanete hlavu. Já si chodím, dávám ty. Lol. Že tady to někdy jinak nejde, kámo. Ještě opatrně, když si lezem před cestu. Pozor na tu turetu, ať vás zbytečně Au. netrefí. Teď bude velká, ne? Hotovo. Tak to dobráníme, já vám to označím ten zbytek. Oh shit, čum na to. Kde máme turety? Necháme vyčkat turety. Já už přesunu tu svou. Označím. Ještě běží. To je poslední, no. To je turetu. Aha. To bylo, no. Hej, nemáte někdo medkit? No, mám 50% taky potřeba. Já mám 22, vole. Já už nemám. A musíme dávat bacha teď, no. Jako můžeš se podívat přes terminál. Ne, to Jestli se dá tady je. dělat. Okay. Jdem to dodělat rychle. To už je myslím poslední. Pak bude muset zdrát. Raz, 2, 3, 4, 5, dál nevidím. Tak jdem. Jeden za dveřma hned, bacha, jo, tak opatrně. Nemám glowsticky, takže vám to neoznačím. Hej, tady nebyly savey, ne? Mm. Je tady Haja před náma zrovna. Aha, já takový roztamilý slovíčko pro takovou už se viní škaredou. A za Který? ním je další. Za ním jsou dva. A napravo je raz taky. Je tady velký. Je tady velký. Jo, počkej, tak ten, co je za ním, je velký, Dane, tak do něho musíme všichni. Budeme ho bodat nebo střílet? Ne, Bodat. udáme ho Ubod- všichni zaraz. Ubodat k smrti. Jdu tady na to velký, jo. Jo, už ho A tam je vidím. ještě jeden za ním. I počkej, Dane, na toho velkýho čekáme a Tam je myslím, Petr, že do já jsem za vámi, já končetin. jsem před ním. A jo. Do končetin, ne? Na toho velkýho. Já jdu doprava. Na ty malý. Ne, sundáme napřed toho velkého píčusa. Se nám to nepodaří, vole. Aha, tady Jako to malou nejde. kurvu a Já už jsem u něj. ani potom To dáte i ve třech. A do končetin mám teda končetin? bodat? Já si myslím, že Do jo, hlavy. musí být... Ne, Bacha, ruka, bacha, klika. Já jsem ho bodal vždycky do páteře. Nebo jakoby přes páteř do hlavy. Tak co teda, hoši, už se domluvte. Nebo Já vytahuju jsem ready. zbraň a dávám mu hlavu. to nepomůže, To je vole. jedno. 3, 2, 1, Teď! teď! Dal jsem mu hlavu, ne? Ale furt žije. Au? Musíme střílet asi. Nebo ne? Ty pičo. On mě knocknul. Jsem To dole. trefníte. Danži je jediný. Tak dobrý, no. Vydej, Dane, hej, tady je další velký, ty vole, zdrhejte. Umřeli jsme, Jo. ty pičo. Přesně takhle, kámo, jsou ty nervy, vole, když děláš díru 2 hodiny, kámo, a pak umřeš, vole. Počkej, já to dám úplně od začátku. No já Jo. tady mám na výběr to. Oni Jak to? udělali nově savey. Protože Savey tam udělali. byl tam point, no já jsem ho viděla. Dej tam ten checkpoint, Takže- Takže... to upínám. A Odsud, to, vidíte, tady byl. ty vole, Já si myslím, je že lidi dobrý. si hodně stěžovali totiž. Tak asi jako jo, no. kámo, to bych měl fakt nervy, no. Proto jsme to přestali hrát pak nějak Hej, přirozeně. hoši, fakt věřte mi. Jeden červená, Prvně mu musíme tomu velkému dát nohy, končetiny. no. Jdou všichni. Postupně, označím to zas. Já tomu to střelím do tom velký. Já taky, ten je down. Dobrý. Hoši, já mám 38%. A Mám možná 30. 23, ale budu mít 25, ale... Dobrý. Asi bych řekla, Dané, zvykni si tady, to je normální. Ještě žrát, že nemáš podpade. Jaká vyžírka. Glowsticky. Tady máš nějaký ten terminál, tvůj milovaný. Je jich tady dost, jo? Mhm. Tak se podívám. Tady.
Co je? Do piči. Ty jsi Petr, tam lezl no. už, že? Ty už tam šel, že? Boris zase že se jenom podívá do dveří a dívej, co udělal, vele. Těch červených. Mám glowsticky Mrdě. tady, Fildo. Fakt? Zas? Se Turetu. podívám. Proč Piči, to jsem otvíráš? Bojujte, Počkej, vej. jde na vás. Zabij tě Tureta, Petře, já jsem tam položil. Já tam nejdu teď. Kolik tam bylo v té místnosti, vole. No já si říkal, že chytají mrdá, vole. To třeba kvůli tobě dostávám, Pomoct, vole. vole, no. A je označený. Netrefil zmrda. No trefil, ale on se prostě probudil, vole, dřív než jsem ho trefil, vole. Kámo, tohle to ale není poprvé, vole. Mož dobře to víš, kámo. Nezabije mě ta tureta teda. Ne, teď ne. Co hledáme, kurva? HSU 172. Pink HSU. Ečko je to. Ečko? Mhm. E jako Emil? Jako Emil. Je. Co je za červený světlo asi. Tady je někdo. Do not move. There are sleepers. Slippers. Tady u mě jsou. Kde? Kdo to? Ne, nesvíť! Je jich tady dost, 5. Až Mě 2, 3, pohlava- 4, 5. Mě po hlavě teče nějaká černá šmava, vole. Já jsem prošel jenom. Vidíš to za to? A kurva. Jo, vidím. Jsou probuzení. Hoši dost. Kdo tam proběh? Já jsem byl Hej, úplně postavil. Filipe, dostaneš tu hlavu. Ale někdy, kámo, prostě musím dávat pozor, protože si všichni lezem před cestu. No já jsem vystřelil, až tam někdo proběh, takže. Ty pičo. Já jsem rád, že tady dali Rozděl ten se. safe, vole. No. Kdo tě zvedl? Jak zkouší, ne? Hele, No, Amopek. Hajzel jak čekal, abych tě chytl teď za to. Fakt tě chytnu, kámo. Vyžral to, jo. Ne, mám Čekal, až to 4. řeknu, vole. Kde je F-ko, kurva? Tady nebude, ne, ani. Však Tohle ty máš Ečko, hodně ne? nábojů, vole. Já už nevím, F-ko tam bylo, ne? Nebo Ečko, jo, Emil vlastně, Emil. A tady je co? Emil. Bčko Tady je a Bára, Ačko. Adam. Tak ty namístneš úplně. Tady je Dčko, počkej. Já si myslím, že to bude tady. Tak to je, vole, po Tak cestě. to asi budou muset vzít přes to Ačko. Jakože to bude tady, jo. Ne, dole. A nebo... Ne, to je blbost. To je tady toto, no. Buď, Bude no, tady dole. ne, to je pičovina, tam by bylo napsané, že to vede do Ečka, kámo. No to pak možná ještě může být tady, vole. Se podívám nahoru, vole. Jsou tam bůváci? Jsi bůvák. Nevím. Jsi bubák, Petře. Hej, tady, kurva, tady jsme to neprojeli. Tady jsou. A jo, vole, to bude tady. Tak počkejte. No my jsme v Ečku. Tohle je to Ečko, takhle. A jo? Si Tak to myslím. vyčistíme celý, no. Jsi možná tak na Ečku, vole. Hejbat? Je To tady, si dám. za schodema. A co si dám bombon? Kde jste? Je, Tady. A škaredě. za ním jsou 3 vedle sebe. A tam hodím glowstick. Někde tam. Já ho můžu už pohladit. Tak ho pohled toho jednoho. No a před náma jsou 3 vedle sebe. Jo, už je vidím. Kurva, mi to vyjelo. Ale dobrý. Tak, já jdu zase k ním. Jeden je hodně daleko, ale... Ej, je tady tačka velký. Tam jich je fakt hodně, nechcete proč? No, radši ne. Ale můžu Turetu jednoho dolů, pohladit, ale víš. mám tady hned vedle něj druhýho. Já už tam jdu. A budeme potřebovat ještě někoho asi, jo. On se modlí. Ve jménu Otce. Počkej. Já jsem hodím glowstick mezi ně, vole, piče tam. Kde je ten třetí? Já bych se rád posunul, ale oni
Kde je ten třetí, Frodo? Já to nevidím, Ne, počkej. teď běž. Tak je asi pod náma, kámo. Dosáhneš už na něj? Jo, Takže můžem jo, natahovat? ano. Můžem pal? Počkej, no, můžem. On neumřel asi, jo, umřel. Pod Dobré, náma je ten nepropudili jeden, se. přímo. A další 3 někde před náma a 4. zase někde úplně v prdeli, vole. Hej, jeden je přímo přede mnou. Aha, já Nehyběte tam. se nahoře, jestli jdete vrchem, tady je dole. A tady je takový ta průhledná zem. Tady je no, jeden. nebo- Tam jsou 3 přede mnou. Fildo. Spíno. Jo, no musíme Někde hlavně u mě. vyjebat ten, Mhm. co je pode mnou. Já už jdu na něho. Tady je jeden solo, toho klidně. Už je jeden dole, je down tady. Peťo? Tady je jeden někde u nás. Hej, nade mnou Nahoře. musí být. No Daddy tam je, já vím. To je ten tedy? Ten je velký. Někdo svítí. Jo, u Petra. Nevadí, jdem to vystřílet, hoďte turety. Snad neumřem, vole. Au. Bobřík, zlobřík. Označí mě radši. Hotovo, Tam ne? je mina, bacha. Jsem ho chtěl zkusit, tak jsem mu tady placnul. Můžu ho vzít? Jo. Jo. Dané, Hotovo. Lende, musíme to dávat, prosím tě, naopak, jo? Ne na zeď, ale... Teda ne na zem, ale... Tak tam bylo mina, já jsem nedělal, že to funguje na laser. No, musíš udělat takhle, no, jakoby... Jo, já myslím, že to je nášlapná, no. Nevadí. Já jsem zapomněl, no, že u nás svítí takhle. Hráme to Můžu. HSUčko. Zlato, ty máš 20, že? Životy chceš, Frodo? Jo, možná Kam by utíkáme? se mi hodil jeden. Cože? Kam utíkáme? No No, to musím HSUčko. Musím najít to HSI. Tady bude v té Kdy? místnosti. A ono bude tady nahoře, si myslím. To je to, pro co jsme sem šli, jo? Jo, jo. Ale já nevím, jak to vypadá. To je taková krabička, jakoby. Krabička? Mobile. Jak Fildova hlava. Mobil. Aha, takže hledáme Fildovu hlavu, dobře. Jo, takový hranatý je to. Ale glowsticky, Frodo. Cože? Máš ho? Glowsticky. Follow me. Co to je? Nice. Mám- Blast down. Máme Máš to. to? Ježíš. Glowsticky Dáme. potřebuju. Kde jsou? Jak Co- to- co jak jsem to udělal? šlo Nahoře. nahoru? Ty jsi to spustil, už to je jedno. Pojďte tady nahoru, tady jsou žebříky. Ale jak já jsem viděl press E, vole, tak A jsem jo? klikl prostě. Jsem si to nečet. Kamo, já jsem slepej asi. Počkej, Nechceš udat tady nahoru právě? pozdě. Kde nahoře, kamo? Pojď udat nahoru, Zlato. To bude lepší. Glowsticky. A to je úplně jedno, koky ona bude střílet taky. No jo, ale ono bude lepší, když to, že? Tak Glowsticky, jdem. glowsticky, Ne, to glowsticky, zbytečný. glowsticky, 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 Tady, glowsticky. vy. Vole, jsem ti říkal dvakrát ve skříní. Kurva. Tady možná bude muset zdrhat, já mám takový pocit. Ale- Budem na jo, začátek možná, no. Budu Tak na se to čekat. podíváme radši kudyma. Uka? No tady, tak. Dolů. Jo, máme jít zpátky, no. A kde bylo to hajsičko? V bedně nahoře? Jdem do prdele. Už jste utekli? Jo, musíme Jdeme, utíkat, pojď. protože po nás jdou teď. Dolů, Já nechci utíkat jak srap. Dolů musíme. No, tady jako bych asi radši utíkala, no. A kde se tady vzali ty obludy vůbec? Zas To prdele. vytvořili oni. Já jsem ho střelil do prdele. Au. Dostal, haha, Nechávejte mě do tady. hlavy. Já nechci být poslední, No ne? taky ne, vole. Tak pojď. Ej, Jo, kam běžíš, vole? To byl Naruto run, viděla jsi to? A jak když se někdo downe, tak se nevyplatí Turety. kolikrát zvedat. Prostě au, na prasáka. umřu, já umřu. Pino, kdybych se trefil, tak bych tě aj zachránil. A je nad čím? Zatím, já už běží. Jo, už běží. Hej, Dane, stříkni tam pár té pěny. Do Jdu toho na to. prostoru, neboj se toho. Aha, No,